My jsme chtěli, aby ten výbor měl 18 členů, a to znamená, aby v něm ANO a SPD neměli většinu. Takhle, když se přijal návrh ANO, tak to znamená, že ANO bude mít o jeden hlas víc, takže ačkoliv s SPD mají ve sněmovně polovinu, tak v tom výboru, který bude rozhodovat o vydání Andreje Babiše, budou mít většinu.